Meditace, ten stav nějakého jako mindfulness, uvědomění si toho, co se nám děje v hlavě, je velice přirozený. My si to ale jenom hodně efektivně odnaučujeme. Já mám vlastně paradoxně kritický spod myšlení hned spojím s otevřeností. Zdravíme ze Santa Conference Rexinčaj. Mám tady Vojtu Hlaváška. Ahoj, ahoj, Vojta je z Previa. Vojto, v roce 2021, mezi jednou z pěti věcí, která vlastně měla učit na základních školách, má být nějaká technika práce s meditací s vlastní duše. Jak to vnímáš z hlediska, dá se to jako mladší děti? Jo, zrovna vlastně nedávno vyšla zajímavá knížka od Anna Harris. A Anna Harris právě třeba i učí meditaci malých dětí. A jde to třeba i od 5 let a ukazuje se, že meditace, ten stav nějakého jako mindfulness, uvědomění si toho, co se nám děje v hlavě, je velice přirozený. My si to ale jenom hodně efektivně odnaučujeme v průběhu našeho dospívání. Jo. Na té přednášce dneska přišlo mi, že je takový složitější téma, vnímáš třeba to publikum, tu pozornost už nezvládá už tak dlouho, stává se mi, že nepochopí jiný. Jo, tímhle s tím to je asi největší problém v rámci toho tématu, co já řeším. Takže já jsem se snažil tak nějak kombinovat věci, kdy ty věci byly odborný, hodně biologický, tak podobně, s nějakýma příběhama. A snažil jsem se vnímat ty lidi, jak mi dávali zpětnou vazbu a poměrně je rozdělovat, jakože OK, mi 50% lidí přikivuje a rozumí a vnímá a tak dále, a jo, 10% mi tady hlavou bouchá do stolu a usíná a takhle. Takže na základě toho se to tak nějak snažím měnit a třeba tam začlenovat nějaký přímo jako cvičení a podobně, kde to zase třeba trošku probere, rozumí a potom jsou zase třeba pozornější. Ale rozhodně je to ta největší jako challenge udržet tu pozornost a hrát se právě s tím mozkem. Jo, stává se tím, že třeba s tím, že ty si zakládáš na letech, na studiích, takže jdeš science-based věci a mít tam všichni, kdo má nějaké přesvědčení a nevěří tomu, že to takhle je zkoumaný? Takhle, nevím, jestli se mi to stává, protože ty lidi za mnou nejdou a neříkají mi, takhle to není. Ty lidi většinou jsou přesně jak bylo na mý přednášce, ptali se, hele, já tomu nerozumím, jak tohle funguje, já mám nějaký background a to mi nedává smysl. Tak to samozřejmě osvětlím a vysvětlím to, protože ty věci samozřejmě nejsou, kdy to je jako jedna studie, která ti ukazuje přesně tohle. To jsou věci z učebnic, to jsou věci z principů neurověd, na kterých se pak staví a logicky se můžou vystavit další věci, třeba jak funguje paměť, jak vůbec funguje to, jak se učíme pohybovat v tomhle světě a podobné věci. Takže ano, určitě přijdou lidi, ale nerozumím tomu, tohle mi nedává smysl, ale ještě se mi jako vlastně nestalo, že by mi někdo řekl, ne, takhle to není a já bych nevěděl, jak odpovědět něco. A když se stane, tak absolutně nám problém, jo, jasně, ale jsem člověk, jasně, že se můžu mít. Takže, ale zatím jako, V rámci České republiky funguje taková zdravá nedůvěra. Dá se říct, že celkem máme i slovský rozum možná a kritický myšlení. Vnímáš to tak, že jako je to dobrá vlastnost mít to až do takový míry, že člověk se snaží konfrontovat všechno, co slyší, jestli to je pravda nebo ne, z hlediska toho mám. Já mám vlastně paradoxně kritický myšlení hned spojím s otevřeností. Myslím si, že kritické myšlení je velice, velice důležité. Nějaká logika a selský rozum taky. Ale co se děje podle mě právě tady v Česku, nebo co je takovej ten, co si můžeme jako myslet, co se vidíme, ale může to být naše bublina, může to být to, co vidíme ve zprávách a tak podobně, tak lidi jsou nějakým způsobem uzavřeli. Pro mě je důležitý, když mám to kritické myšlení, tak být zároveň otevřený. Protože já se pak právě můžu dostat tím přemýšlením a moc jako velkým kritickým myšlením a hlavně kritickým myšlením na ten okolní svět a nejsem třeba tolik kritický sám na sebe, to, co já si myslím. Já mám třeba nainstalovanou věc takovou v hlavě, která občas není úplně taky výhodná, ale to je to, že to, co mě napadne, tak já nejdřív konfrontuju sám se sebou, konfrontuju s mojí lidskostí, konfrontuju to s tím, já jsem člověk, já jsem něco vymyslel, to bude nejspíš bullshit, nejspíš to tak nebude. To je moje první myšlenka na všechno, ne na všechno, to bych asi nemohl vůbec jako fungovat a nemohl bych tady nic říkat, to bych se zasekával, ale
nějaký složitější koncepty, a když si můžu přemýšlet, tak je tohle první myšlenka. Ale umožňuje mi vymýšlet třeba další věci právě ta otevřenost. Jak vidíš důležitý dostat se ze sociální bubliny třeba, když to vezmu pro ten mozek, zkoumat to z druhé strany, jak důležitý je vůbec konfrontovat svůj vlastní názor s tím, co je pravda, když je tam něco nového, že můžeme nemusíme věřit. Hele, tohle je v dnešní době jako úplně zásadní v tom smyslu, že my už normálně se vytváříme naši realitu tím, že máme jenom takový hledítko a takhle koukáme. Takže ty uvidíš tohle něco jiného, protože budeš mířit sem na tu tabuli, já uvidím něco jiného, protože budu mířit kousek vedle na tu stěnu. Jenomže, co se děje v té době, že my máme věc, která je taková, a tam se to ještě znásobuje. A nejenom to, co si my můžeme vyhledat, ale dokonce, co nám to ukazuje za reklamy. Takže ty reklamy ti tvoří taky součást nějaké tvý reality. Ty si myslíš, jasně, věci mě ovlivňují, jasně, co by mě ovlivnila nějaká zpráva, co jsem si přečetl. Ne, ty věci nás ovlivňují. Každá věc, co vnímáme, tak nás ovlivňuje. I když to může být na nevědomý úrovni, stejně nám to může dělat bordel v hlavě. A je obrovský důležitý si vždycky najít, že já bych si teďka mohl najít nějakou teorii hned, zběhem 5 sekund toho, že Hitler je spasitel a blablabla, nějaké blbosti. Já bych sám mohl najít lidi, kteří tomu věří, a komunitu, a Google by mi vyhodil to, co by mě potvrzelo v tomhle názoru, což je úplná šílenost. Takže já vždycky, když si najdu něco, tak čím radikálnější, tím spíš, když si měl hledat ten protinázor. A když si hledám ten protinázor, tak pak si můžu z těch dvou extrémů udělat nějaký ten obrázek na základě už jako vlastního myšlení. Tak jo, já ti moc děkuju za rozhovor. A já ti děkuju za otázky. Někdy příště? Jo, taky. Mějte se hezky. Mějte se.